Tlapík a Ťapík. Je to o dvou kamarádech. Oba dva jsou pejskové. A já jsem Ťapík. Tlapíku, vstávej. A já jsem přece Tlapík. A my jsme dva nejlepší kamarádi. Správně. Oba. Jo. Ahoj. Ahoj, jsme nejlepší kamarádi. Co máme dneska dělat? Nevím. Ťapíku, musíte učesat. Já. No vidíte to, takový jsou rodiny. Au, to bolí. Au, pane bože. Co tam s tebou dělaj, Ťapíku? Musím ho učesat to psisko. Počkejte. To je mikrofon, kdyby něco. Já kašlu, to je to hněničky. Já, tu ty. Já promiň. Páni, to ale nebylo moc pěkné, to česání. Tady je šlen hřeben. Oj, ale, Vlaď si tady. Já se jdu upravit. dobře. No páni, to je ale velmi divné. Proč nás musí lidé pořád česat? Proč se někdy nemůžeme učesat taky sami? Jasně, to je nápad. Co blbneš, prosím tě? Češu se. Moje baví blázínek. Ťapíku, no nesměj se moc, kam jsi to zahodil. A ještě drba se. A já to vyzkouším taky. Jo, To je masážný. teď? Někde je to pěkné, ale Jo. když to ale velmi silné, Tlapíku. Víš? Tak bohužel to hrozně bolí. A když je to lehce, tak jo. Já masáž. Jo. Páni, Mám vypad signál. to je pravda. Ale je to zajímavé. Ahoj. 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 Uvidíme se zase příště. U dalšího dílu. Tlapík a Ťapík. To nejlepší. A chci vám něco dodat. Já. Je nejlepší se vždycky česat, abyste nebyli rozsuchaní ani oškliví. Ahoj. Ahoj.